Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Kavalčík. Kavalčík, není to tak dlouho, co tady byl, ale jako Ruda z Ostravy. Ale Ruda z Ostravy skončil a začal Michal Kavalčík, který na této stanici dělá divácké zprávy. Ano. Ale to je docela těžký, víte to? No je, no, taky jsem si říkal, kde na mě přišli. Je teda pravda, furt je to lepší, než kdybyste dělal úplně normální zprávy, protože to už by tady jako opravdu v tom bylo nepřehledno. Myslíte, že bych jako na to neměl? No, vy byste na to možná měl, ale co divák, že jo? Jako, představte si, že jste zvyklý se dívat na zprávy, které aspoň jako formálně nějak vypadají, že jsou zprávy, i když je to problém. A teď se tam objeví Ruda z Ostravy a bude říkat, ty vole, zase bouračka. No, spíš kurde, zase bouračka, ale no. Zase na Silvestra podle mě by to šlo? No, na Silvestra jo, to je ale jenom jeden den v roce, že jo? Ne, ale tak je to těžký, nebo aspoň já si to myslím, jestli to nemyslíte. Je to těžký, ale vzhledem k tomu, že ten Ruda vlastně točil ty vtipné videa, točil parodie, točil pranky na ty kamarády, takže vlastně teďka je to taková jako krásná paralela, že ten Ruda, teď Michal Kavalčík, uvádí ty kravinky a ukazuje to lidem, no. Tak vy jste herec jaksi původně. Ano, ano. Činoherec a pak jsem utekl k muzikálu. Tam jsem 10 let zůstal, pak jsem se zase vrátil. Počkejte, kam jste utekl k muzikálu? No, já jsem, vlastně moje poslední činoherní role byly v Liberci. Uh-huh. A tam jsem se doslechl, že muzikál Drákula na poslední rok své existence hledá tanečníky, kteří umí zpívat. Tanec byl můj koníček, tak jsem tak jako jel do Prahy na konkurs a už jsem tam zůstal. Jo, ale vy jste byl vždycky takový jako aktivní, že jo? Vy jste neměl problém jít na konkurs někam nebo něco zkusit. Ne, to jsem miloval, no. Že jo? A máte to ještě? Pořád, já jsem dokonce jel i do Německa na konkurs, jo. Aniž bych uměl 10 slovíček německy. A jak jste zjistil, že tam je konkurs v Německu? No tak naštěstí v té době už ten internet, už jsem tomu jako tak, jo. Už jsem tomu rozuměl. A zjistil jsem, že hledají na muzikál Phantom Opery do Kompačky lidi. Aha. S platem 3 500 euro měsíčně. Mm-hmm. Tak to mě lákalo, no a tak jsem tam přijel. Udělal jsem taneční konkurs, udělal jsem pěvecký konkurs, ale pak už jsem neudělal jazykový konkurs. No. A kam jste to jel? Do Hamburku. Do Hamburku? No. No, to jste dobrý. Čili příští rok, když se vypravíte, teď už víte, na co se ptají. No, já mám pocit, že tam bych musel velmi jako zapracovat na té němčině. A vzhledem tomu, že umím jenom polsky, tak se spíš budu orientovat na polskou scénu, no. A polsky umíte v rámci svého rodiště? Bardzo fajně, ładnie, tak. Očiviště. A vy jste z Ostravy nebo ne přímo z Ostravy? Z Českého Těšína. Z Českého Těšína. Vydal jsem 800 metrů od polských hranic. Ne, ale tak vy z toho Těšínska musíte mít unikátní jaksi poznatky, který málo kdo v zemi má, to byste s tím mohl něco nějak to zužitkovat, ne? Tak to Slezsko a všechno, Jablunkov a to, to je nádherný kraj, že jo. Já jsem dokonce chodil do tanečního souboru, který se jmenoval Slezan, a tam jsem skákal přes tu Valašku. No, to je ale známe, to jsou taky ty folklorní soubory. No a to jsem skákal 3 minuty v kuse, tam a zpátky, no. No to jste dobrý, my tady máme fotku, co jste všude skákal. No, tak tohle patřilo taky k tomu období, že jo? No tak to ano, známe. Já byl pionýr a skládal jsem sliby, no. No to ty, jsme. Kde jste to vyhrabali? To jsme dělali všichni, my tady máme takovou estébáckou složku a na každýho vytáhneme, co máme, no. Pane bože, no, tady mi je asi 13, no. No, no a tak jste takovej dojatý a pohnutý z toho, že jo? No tak všimněte si, Honzo, kolik mám odznaků, to jako jiní kluci neměli. Jako tohle myslíte, jo? No, to byly všechno za splněné úkoly a... Vy jste byl takovýhle snaživej? No tak já myslím, že kdyby jako nepadla opona, tak bych skončil někde tam hodně nahoře, no. Opravdu? Kdybyste byl jako bolševik, jako takový? No to nevím, ale jako já nevěděl, že... Šišmarja, já netušil ve 13, kdo byl Václav Havel. Jste byl budoucí papaláš, jako. Šišmarja, no to opravdu takovej ten zarputile snaživej? No tak já to nevěděl, já nic nevěděl. Jo, vám je jedno, co je za systém, vy se v každém snažíte prostě. Mně paní soudružka učitelka řekla, že plníme program POSSM, tak já jsem ho plnil. A jak dlouho jste jí to věřil, paní učitelce? No do 14 a pak to padlo. Jo, pak to dopadlo takhle. Ano.
pak se to vymklo z kloubu. No a prosím vás, Michale, co váš osobní život, jak se to vyvíjí? Já myslím, že to je nádhera teďka, poslední dva roky, super. Jste se tak úplně rozářil. Jo. No tak, když co to znamená super? No tak, když potkáte takovou tu osudovou ženu, no. Fakt jste potkal? No. Prosím, a kde v Praze? Na Facebooku. No tak, vy jste se ještě nesešli. To je nejhezčí období. Ne, natahujte to. Co to jde, to natahujte. Ne, my jsme se tam potkali a začalo to samozřejmě úplně zcela nezávaznou konverzací, pracovní. Jo, jo. A z té práce to potom přešlo do vztahu. Pardon, promiňte, vy jste s ní navázal komunikaci nejdřív pracovní? Ano. Nám se totiž začaly objevovat na profilu fotky snídaní, jo? Jako vám i jí. No, my jsme jako byli tak nějak... Přátelé? Nebyli jsme ještě, ne, pardon, nebyli jsme přátelé. Jste nebyli, aha. No, protože ten Ruda, on vám tam jakoby skáče, jo? Ten no. Facebook vás tam doporučuje. Honza Kraus, dejte odběr, jo? To dělá? Si... Vám to dělá, tohleto? No, mě se tam objevujete pořád. Já? No, jenom, že máte plno a ještě jste mě nepotvrdil. Jo. No, tak vy sám jste si našel přítelkyně, abych si měl najít vás, jo? No a no. My jsme najednou zjistili, že prostě ráno na hotelu si fotíme ty snídaně a píšeme tak... Ano, to dělá hodně lidí. No, přesně. A vy jste taky tenhle fotosnídač? Taky, taky. No. No. Fotosnídač. No. To je dobrý, to jsem ještě neslyšel. No ne, tak já vždycky říkám, všichni fotíte jídlo a jistě budete fotit i stolici časem. Ale... U toho já už nebudu. Jako s dovolením, bude takový dneska ráno, 9:10, podívejte, a tam bude, ale mně se to líbí, no. Ale já myslím, že to jsou takové, jsou to vlny, jo? Ne, dobře, promiňte, já jsem vás přerušil. Vás tam objevovaly ty fotky z těch snídaní, nebo těch vašich jídel, no. Se vám objevovaly navzájem. Vaše ano. Snídaně jí a její snídaně vám. Ano. A vy jste teda začal komunikovat o tom, co to snídáš, broučku? No, Zuzanka mi napsala jako, ahoj, Rudo, tak... Ahoj, Rudo, co to žereš? No. Ty vajíčka vypadají hezky. Jo, to jsou tyhle konverzace, ano. No, na tom talíři. Ty vajíčka jsou hezký, ano. Tak a pěkný si... talíř. Gratuluju ke lžičce. To je už pro úplný kretén. Gratuluju ke lžičce. Pozdravuj hrnek. Já se s dovolením tady... Na to můžete, ten větrák jde jenom na mě. No. Promiňte, můžu vám dát napít, Rudo? Děkuju. Můžu vám dát tady krauzinádu. Krauzinádu? No ale tak, kdybyste mi to dopověděl, tak jsme u těch snídaní a ona, Rudo, ty vajíčka, no, a vy jste napsal zase hezký kompot, nebo co? Jo, jo, já si právě taky udělám teďka zase. Jo. Napište krauzináda, no. Jo. To bude lajků. Tak já to jakoby vemu, že to je, aby mi to věřil, jo? By vám to věřil. Super, tak, prosím. Jo, to je pro mě, děkuji. To myslím, že Zuzka se úplně rozpoutala. No a dobře, ale tak mě to zajímá dál, jsem z toho malinko vynervovaný. Takže šli jste si chválili ty žrádílka navzájem, nebo komentovali. No a teď jak se to vyvíjelo dál? No a pak já jsem zjistil, že to není jenom tak obyčejná dívka, že to je... No, že ona snídá. Že je to manažerka jedné velké české kapely. Ale podívejme. No a tak já jsem se poohlížel po manažerovi a tak... Slovo dalo jednou... slovo, fotka dala fotku. Snídaně dala snídaně. A... Vy spolu nějak pořád jíte, ne? Vlastně taky, no. My jsme dostali, teda já jsem našel cestu k thajské kuchyni přes právě Zuzanku. To je pálivá, ale. Hodně, hodně. A teďka dokonce, a to mě nenapadlo vám přinést, já mám jiný dárek. A pěstujeme ty papričky, tu pálivost 2 miliony. Jak 2 miliony? No, to je látka, myslím, že zkrátka UHC, nebo UHC, UHC, nevím, jak se to vyslovuje. A ta každá paprička, čili paprička, má sílu té pálivosti. No. No, tak... Tak počkejte, musíte mi říct, jakou pálivost má normální paprička. Normální paprička má třeba 100 tisíc. 100 tisíc pálivost. Ano. Vy máte papričku? My máme 2 miliony teďka na zahradě. Ale je to droga, jo? Já jsem pálivé neměl rád, takže partnerka mě k tomu jako přivedla, uvařila mi. No ne, ale to je vám ze začátku, ale pak ten organismus začne zjišťovat, že se potom cítíte lépe, máte více energie. No, můj. No ale tak jste takový zabydlený, že jo, teď to vypadá, že i osobně. Mm-hmm. Čili máte nějaký koncept na to?
Že byste jaksi rodinu případně? No tak určitě mi chceme, jo. To víte, že jo. Mám jo. Ještě holčičku, já nemám holčičku. Chlapečka máte? Mám, no, 13 jo. let, kluk a vypadá to, že bude také herec. No to je brzo ve 13. No tak už jsem byl pětkrát v ředitelně. To může být taky kriminálník, to nemusí být. Musím zase Alexe pochválit, už jsem byl na několika představeních, jo, tak hrál, takže a vy myslíte, že jako, když chcete holčičku, že ji můžete mít, jako? No určitě. Víte, jakou sílu vám dávají i ty chili papričky? Jo, že byste měl jako chili holčičku? No. Nejsem si tím jistý, dokonce bych se bál, jestli ty chili papričky nevymlátějí všechno. Jako i základy života, bych řekl. Ne, já myslím, že naopak, že by to byla velmi živá holka, no. Opravdu? Mhm. Bavil jste se o tom s nějakým odborníkem? Zatím ne, ale... Jo, abyste se s partnerkou zbytečně nevypálili, jako. Tak když tak můžeme zvolit třeba tu jemnější formu, že nebudou 2 miliony pálivost, ale začneme třeba na 300 tisících, no. No a vy na tom takhle píte, že by to měla být holčička, když už kluka máte, tak holčička. Tak jako necháme to na přírodě, no. Ale bylo by to hezké, jako... Jo, bylo, no to ty taneční, bylo. Znáte to, že jo? Ty rady otce. Nevím. Tenhle nevím. Ne, to neprojde. Nevím. Ty vlastně taky nemáte, myslím, dceru, víte? Nemám, zatím teda nemám. Ale tak můj otec říkal, lepší 2 nevydařený synové, než 1 vydařená dcera, takže on na ně hrozně žádlil na dcery a bojím se, že já bych žádlil taky, proto radši dceru nemám. Vy byste nežádlil na dceru? No tak žádlil, no, ale zase bych se těšil na tu schvalovačku těch chlapů, které by jako vodila. Schvalovačku? Kdo myslíte, že by vám jako předkládal něco ke spánku? Normálně, tak ještě se to dělá, ne? Přijdu, musí představit rodičům. Se dělalo, jako proč by vám to dneska někdo dával ke schválení? Tak. Já nevím. Jenom zaslechnete přes dveře, jak on se jí ptá, ještě je tam ten p***us. Si tady chcete hrát na nějaký starosvětský Slezsko, hele? Jako budete sedět doma, dcerko, pojď dál, Jaroušku taky, no, se mi zdá dobře, že jste se zbláznil. Oni vám pošlou na Snapchatu, jak jsou oba nahý, za 10 vteřin se to samo vymaže a můžete jít domů. To je pravda, no. No, tak uvidíme, co mě čeká, no. No, tak na holku bych se tak nechystal. Možná se pak naládovat těma paprikama do bezvědomí. Ale to dneska není taková sláva s tou holkou. A začnou vám jí otravovat už na Facebooku. To je pravda, no. No. To je pravda. Před váma to zamkne, že jo? On se tam dávlí, já tam lésím. Takže taková touha mít holčičku, to by se vám mohlo jako hodně nevypadit. No tak necháme to na přírodě, třeba to bude kluk a bude po vás, že jo? To je rozumný. Michal Kaváčík.